Vidím tady nějaký jídlo se zakysanou smetanou. Zdravím všechny milovníky dobrého jídla a pití a vítám vás u dalšího speciálního videa na kanále Jdeme žrát. Vidíte tady jenom jednu moji ruku, protože jsem tady schovaný za tou hromadou jídla, kterou jsem si objednal. Aktuálně se nacházíme na našem dalším žracím tripu, tentokrát v Ústí nad Labem. Vyrazili jsme sem na víkend a řekli jsme si, že když už tady jsme, tak pro vás nějaký místní restaurace natočíme. Ať už pro lidi, co tady bydlí, anebo pro lidi, co sem taky přijeli. Jenom na nějaký výlet, abyste věděli, co tady mají vůbec za restaurace a jestli stojí za návštěvu. Stejně jako vždycky před žracím tripem jsem se vás, svých věrných diváků, ptal na Instagramu na nějaké tipy, jaké restaurace bychom neměli minout. A jedna z nejčastějších odpovědí byla Replace Restaurant, což je italsko-mexická restaurace. A řekl jsem si, proč ne. Objednali jsme si tady spoustu jídla, pojďme se podívat, co všechno tady máme. Co se týče objednávky a doručení, tak objednat se dá přímo přes jejich web, nespolupracují s žádnýma dovozovýma serverama, jestli jsem to pochopil správně, ale ten web funguje docela v pohodě, je to přehledný, dá se tam jednoduše objednat a rovnou i zaplatit kartou. Dovoz mají taky svůj a my, jelikož jsme ubytováni skutečně kousek od této restaurace, tak jsme měli dovoz zdarma. Za každý obal hlavnímu jídlu si tam připlatíte 10 korun. Co byl příjemný bonus, takže nám tam vyskočilo na webu, že když jsme dosáhli nějaký částky, myslím, že kolem 400 korun, takže jsme automaticky dostali zdarma dárek ochucenou bonakvu. To se docela hodí, jelikož my jsme teď na hotelu a nestihli jsme žádný pití koupit. Co musím říct, že mě při předávání jídla poznal pan kurýr, byl hrozně milej, teda ještě jednou zdravím a následně, když mi přidal to jídlo a když jsem odešel do hotelu, abych to natočil, tak mi za chviličku zavolal, že mi zapomněl předat coleslaw salad, který jsem si objednal a že za 3 minutky mi to přiveze. A skutečně to přivez a dostal jsem takhle protekční juice ještě jako omluvu. Jo, protekce, jo, můžeme tady myslet na to, že nás nejspíš poznali, ale i tak to dneska ochutnáme a i tak se na to jídlo těším. Tak, tohle si to vypadá skutečně na protekční porci u brousku. Spoustu omáček, který jsme si teda neobjednávali. Dobře, přestanu říkat slovo protekční a budu doufat, že skutečně každý zákazník u nich dostane takhle krásný extra servis. Jinak objednal jsem si tam hromadu jídla, celkově jsem za to zaplatil 843 korun. A co se týče dovozu, tak všechno tohle to my připravili a přivezli za 26 minut, což je neuvěřitelně krásný čas. Na druhou stranu jsem objednával těsně před zavíračkou, takže hodně pozdě a nejspíš kuchyň už byla trošičku volnější. A máme tady krásně skleníkový obaly, dobře. Vidím tady nějaký jídlo se zakysanou smetanou. To je dobře, že je zabalená zvlášť a i krásná paprička tady je. A já bych dneska s dovolením nezačal s polévkou, jak jsme zvyklí, ale zase s těma jídlama, který v těch obalech trpí nejvíc a polévka přece jenom chviličku počká. A tohle, přátelé, by měla být quesadilla de res za 175 korun, dvakrát tortilla červená a bílá, mletého vizí maso 100 gramů, cheddar, cibulka, fazolky, kysaná smetana, salsa, jalapeno z papričky. K tomu jsem si za extra 38 korun doobjednal 150 gramový coleslaw salát a dohromady za to jsem tedy zaplatil 213 korun. A přesně v tuhle chvíli jsem si s hrůzou uvědomil, že nemáme žádný příbory tady na hotelu a recepce už nejspíš nefunguje. Káťa to teď půjde zkusit a bohužel nám žádný příbory nepřibalila ani restaurace. Takže jestli bude recepce zavřená, tak jsem fakt hodně zvědavý, jak budeme ochutnávat tu polívku třeba. Dobře, budíš, začneme nejdřív s quesadillou a pak se uvidí, třeba to zkusíme rukama, jak za starých dobrých časů. Tak, quesadilla vypadá dost pěkně, já ji takhle s dovolením jenom. Abyste si nemysleli, že jsem se nepřipravil vůbec, jo. Tady mám váhu. A tahle tam stejně nepůjde vidět. Tak, zkusíme to udělat trošku chytřejc. Tak, krása. 582 gramů, dobře. A co se týče teplot, tak
Je to pořád trošku teplý, 39 stupňů to má, tedy dokonce na povrchu 44 a i vlastně všechno to ostatní jídlo má 52, kolem 50 stupňů. Takže za těch 26 minut, nebo za kolik mi to převezli, je jasný, že všechno, co mělo být teplý, je ještě teplý. Dobrá zpráva, přátelé. Káťa zabojovala a dostali jsme takhle set z recepce. Takže děkujeme pánovi z recepce, který ještě nespal. A pojďme se konečně vrhnout na naší quesadillu, která vypadá docela narvaně. Jsem ani nečekal, že byla až tak narvaná. Tady se můžete podívat, jak to vypadá uvnitř. I s těma papričkama tam nešetřili, takže přátelé, doufám, že teď taky jíte něco dobrého. Možná slyšíte, že se mi už úplně zbíhají sliny, tak to doraději rovnou ochutnat. Fíha, dobře, tak ty papričky, ty jsou hodně slušný. Já jsem se na tom webu rozhodoval mezi kuřecí a mezi hovězí quesadillou. Ta kuřecí měla takový ty dvě červené papričky u názvu, takže jsem počítal, že bude pálivější. Tohle žádnou papričku nemělo, což jsem doufal, že to pálivý nebude. A bohužel ty papričky prostě dělají svoje, no. Takže jestli se někdo dívá z restaurace, tak to prosím opravte na tom webu. Tohle to si ty dobrý dvě papričky určitě zaslouží taky. Jinak ale musím uznat, že je to dost chutná záležitost. Když nebudem počítat tu pálivost, kterou samozřejmě spousta lidí miluje, hlavně mexická kuchyně a pálivost k sobě tak nějak patří, takže pokud pálivý máte rádi, tak si těch mých blbých keců nevšímejte. Jinak i toho síra je teď docela dost, takže ano, je to quesadilla a je to opravdu moc chutná quesadilla. V skutku obrovská porce, po který si myslím, že žádný člověk asi hladovej nezůstane. Spíš naopak myslím si, že spousta lidí bude mít problém tohle to dojíst, protože je to prostě přes půl kila jídla, který přes tu trošku větší pálivost, než mám rád, tak si docela užívám. Myslím si, že tohle to by si mohlo vzít dneska 9 bodů z 10 a začátek vypadá hodně slibně. Pojďme ještě dokončit naše meničko a ochutnáme coleslaw salát, který taky nevypadá, že by byl úplně malinký. 150 gramů by měl mít. A ve skutečnosti má 271, trošku víc než slibovali, tady se podívejte, máme tam kukuřici, máme tam klasický zelí, mrkev a vypadá to dost pěkně, tak to ochutnáme. Krásně čerstvá zelenina, příjemně sladká chuť a ani to není utopený v té majonéze, skutečně krásný chutný salátek, kterýmu nemám absolutně co vytknout a krásný 10 bodů z 10. A jako další tady máme Replay Classic Burger za 165 korun, 180 gramové mleté hovězí maso, dvakrát plátek cheddaru, slanina, grilovaná cibulka, okurka, rajče, ledový salát, Replay Dip. A já jsem si to objednal ještě s hranolkama 200 gramů a tohle kombo stojí 199 korun, takže je to vlastně o 34 korun dražší. Máme k tomu ještě dip a byl v ceně, jestli to chápu správně. Hranolky váží 172 gramů, 171 i s krabičkou, takže trošku míň, než jsme tady měli mít. A burger váží 405 gramů. Ochutnáme nejdřív hranolky. Už jsou bohužel trošku změklý. Trošku víc, ale zase můžeme to svést na mě, protože už mi tady chviličku leží a měl jsem asi začít s nima. Nejsou úplně špatný, ale co bych tomu mohl vytknout, že nejsou prakticky vůbec osolený a ta sůl mi tady prostě trošku chybí. Zkusíme, jestli to napraví dip. Taková jemná česneková omáčka nebo česneková majonéza, která je výborná a která skutečně i tu nedosolenost dokáže trošku kompenzovat. Takže dobře, hranolky za mě tak 6,5 z 10, objektivně omáčka na 10, opravdu výborná. A jdem se mrknout na náš burger, jak vypadá. Vypadá zajímavě. Tady vám to ukážu v krabičce nejdřív. Já to nejdřív vezmu do ruky, než to začnu nějak popisovat. Já se přece jenom nemůžu zbavit pocitu, že tohle je ta klasická kupovaná bulka, která je tak vizuálně trošku lepší. Dole je to klasická supermarketovka, jo? Nejsem si jistý, je možný, že si to pečou sami, ale dost silně o tom pochybuju, upřímně. Podle mých zkušeností a podle toho, co jsem všechno viděl. Tady nahoře máme plátek sýra, který je z nějakého důvodu nahoře a ne na mase. Dobře, 3 plátky marinované okurky, čerstvá červená cibulka,
Docela pěkný plátek rajčete a kousek plátku rajčete. Pak dost krásná slanina, dost pěkný kousek masa, dole spousta omáčky a troška salátku. No a jdem to ochutnat. Nevím popravdě, co to bylo, ale něco mi tady nesedlo chuťově. Bulka je docela fajn. Tam bych možná i věřil, že si to podle nějakého svého tajného receptu pečou sami. Protože přesně jako takovouhle jsem ještě nikde neviděl. Vůbec mi tam nesedí ten přitavený sýr k bulce. Ale nejsem si jistý, jestli je to maso. Tak maso je v pohodě. Tak to byla asi ta omáčka. Jo, tak tu omáčku jsem vůbec nepochopil. Je taková trošku nakyslá a já osobně bych si dokázal představit u burgeru asi lepší omáčku. Až na ní je to ale dost chutný burger. Obrovská porce masa, chutná slanina, i tý zeleniny je tam tak akorát. Ale jak říkám, já osobně bych změnil tu omáčku a možná i tu bůlku. Nicméně takhle v tom stavu, v jakým jsme to dostali, je to na takových solidních 8 bodů z 10 a věřím, že se najde spousta lidí, kterým tohle chutnat bude. No a po dvou hlavních jídlech se můžeme konečně vrhnout na polévku. Tohle je sopa astéka, neboli astécká polévka. Polévka z čerstvých rajčat, z proužky kukuřičné tortily, avokádo za 78 korun. Tohle všechno i s tou zakysenou smetanou a papričkou váží 430 gramů a pojďme to opatrně otevřít. Dobře, opatrně to nepůjde. Druhý pokus. Taky ne. Je tak miluju ty skliníkový obaly. Jo, možná jsem neschopný já to nepobírám. Pořád tam je taková možnost, že jsem se za 5 let prostě nenaučil otevírat obaly. Tak dobojoval jsem s tím a konečně jsem to otevřel. Teď vám tu polévku přiblížím zase. Musím říct, že voní hodně rajčatově. Že to voní prostě jak drcený rajčata. A je to dost příjemný. Ty máme nějaký načosky. Křupavý papričku. A smetanu. Ty tam samozřejmě nedáme. A jdem to ochutnat. Hodně zajímavá, silně rajčatová chuť. Zkusím tam přidat ty načosky. To si myslím, že by mohlo být úplně výborný. Dobře, tak tohle je úplně dokonalá kombinace. Ta polévka je dost silně kořeněná a když se to promíchá s těma kukuřičníma lupínkama, tak ta moje milovaná rajčatová chuť vynikne ještě víc. Teď po pár soustech, abych se přiznal, tak hodně pociťuju pepř, který v tom je. Takže je to víc pepřový, než by se to na první pohled mohlo zdát, ale pořád je to moc chutná polévka a kdybych svoje pocity měl popsat nějak bodově, tak by to bylo krásných 8,5 z 10. A konečně přichází nejskleníkovější obal a asi největší jídlo dneska. A tohle by měly být Smoked Grill Hard Rock žebra, 500 gramů za 239 korun. Grillovaná žebra, sosíček, replay speciál marináda, česnakový dressing, dižonská hořčice, piri piri salsa a gratis hranolky. Za dobrý kombo a konečně jsme pochopili, co je tohle. A že to skutečně nebyly protekční omáčky, ale omáčky k žebírkům. Pojďme naše oblíbené vážení. Žebra i s krabičkou váží 527 gramů, takže by to mělo odpovídat úplně přesně. A ta hmotnost byla evidentně uváděna v hotovém stavu. Tady krabička hranolků 245 gramů, takže tady jsme regulérně dostali víc hranolku, skoro o 100 gramů, než k tomu burgeru, kde měli vážit 200 gramů, anebo jsem si ty krabičky poplet. Každopádně máme to, co máme, co se týče omáček, tak 5 omáček váží krásných 333 gramů. Nejdříve bych asi ochutnal naše krásné rozmočené hranolky. Ale s těma omáčkama samozřejmě, protože hranolky už jsme ochutnali, tyhle jsou úplně stejný, jako ty, co jsme měli k burgeru. Teď by bylo fajn poznat, co je co, protože vizuálně poznám asi jenom dižonskou a tu česnekovou. Dižonská je vlastně hořčice a to si myslím, že ani není k hranolkům. Nechci namáčet hranolky do hořčice. Ne. Tyhle omáčky budou k žebrům, takže si je rovnou i otevřeme. No řeknu vám, že žebírka vizuálně teda vypadají malinkatě. Teď se podívejte. A otevřem si k tomu omáčky, dobře, to je zakysená smetana, to dáme rovnou dopryč. To se ani nepatří, jako nevím, co je to, ale brutálně to voní po papričkách. Tohle bude ta jejich piri piri salsa, jo, to je docela slušný. A česnekový dressing, jo, ten už jsme taky ochutnali.
Tak, jdem se vrhnout konečně na masíčko. Jsou to malinký žebra teda, na kterých nevidím prakticky žádný tuk, což já osobně mám hodně rád. Tak to ochutnáme. Úplně jemňoučký maso, který se samo odděluje od kostí. Taková trošku pikantní rajčatová marináda. Zkusíme to s česnekovým dressingem. Není to asi úplně ideální kombinace, ale my ji najdeme. Tohle už bylo mnohem lepší. Tahle salsa k masíčku úplně krásně sedí. Klasická hořčice, to je taky moc fajn. A co ta papričková omáčka? Nejsem si jistý, jestli mě teď pálí něco, co jsem ochutnal předtím na jazyku. Ale pokud to tak není, tak je tohle sakra pálivý. Žebra ale opravdu výborný. A ty jsem si dneska popravdě užil asi nejvíc ze všeho. Sice, jak to teď jím, jo, a půlku už mám za sebou. Tak je to asi trošku menší porce, než bych za těch 239 korun ideálně chtěl, ale tu slíbenou hmotnost to mělo, takže si reálně asi nemáme na co stěžovat. A jo, pro běžného člověka porce asi dostačující. Větší chlapáky by samozřejmě taková 700-800 gramová porce potěšila trošku víc. Ale i tak si myslím, že je to na krásný 9,5 bodů z 10 a opravdu výborná chutná žebra. No a co jiného si dát po tak obrovské večeři, jakou jsme právě ochutnali, než desert. A tohle by měl být tiramisu desert za 74 korun. Měli tam teda ještě churros, který u nich stojí 119 korun, ale churros na dovoz jsem pochopil, že není moc dobrý nápad. Ale tiramisu vypadá dost slušně, je dokonce brandovaný a váží 164 gramů. A pojďme si ho otevřít. Tady vám to jako vždycky přiblížím na kameru. A jdem to ochutnat. Tak tohle mě docela překvapilo, protože čekal jsem krém a tady je prostě vzdušná pěna. Tady už jsme se dostali k piškotu, který ale nejspíš dostatečně neprosáknul tím krémem a proto je takový trošku tvrdší a když na něj takhle netrefíte, tak ho vlastně celý vyndáte, což by u tiramisu asi nemělo být. Na druhou stranu se ale vůbec nedivím, že ty piškoty ten krém nenasály, jelikož ta pěna se do nich prostě nedostane a je to takový, jako abych to vysvětlil, ono to nechutná špatně. Kdybych si měl vybrat, jestli si dám tohle, anebo to tiramisu, který jsem nedávno ochutnával z Bagetterie Boulevard, tak samozřejmě, že si vyberu tohle. Ale asi bych to nenazýval tiramisu desertem, ale prostě vzdušnou krémovou pěnou s piškotem uvnitř, protože tiramisu si představuju trošku jinak a tady se bohužel během přípravy asi něco pokazilo. A kdybych to měl ohodnotit bodově, tak jelikož jsem se těšil na tu tiramisu a jsem mírně zklamaný, že jsem ho nedostal, tak je to na 6 bodů z 10 a jak říkám, jsem z toho trošku smutnej. Tak přátelé, tohle byla naše dnešní ochutnávka a recenze restaurace Replace v Ústí nad Labem. A abyste věděli, teď aktuálně je 23.35, jo, abyste věděli, co všechno pro vás obětuju, kromě svý postavy samozřejmě. Nicméně musím říct, že jsem si dneska docela pochutnal. Dneska tam sice byly nějaký drobnosti, ne všechno bylo úplně dokonalý, ale celkově si myslím, že se jedná o dost poctivou restauraci, kde vám připraví chutné jídlo, dost velký porce za, řekl bych, odpovídající ceny. Kdybych svůj dnešní zážitek měl shrnout zase do nějakého celkového bodového hodnocení, tak by to bylo krásných 8 bodů z 10 a kdybych se vrátil někdy do Ústí, tak do této restaurace zase moc rád zavítám. A přátelé, pro dnešek je to ode mě všechno. Doufám, že se vám dnešní video líbilo. Pokud jo, tak budu hrozně rád, jestli ho podpoříte jako vždycky lajkem, jestli se o něj podělíte s kamarády na Facebooku a na dalších sociálních sítích, aby se na to mohli taky podívat. Díky moc, že jste se dneska dívali a budu se na vás těšit u dalšího videa zase. Ahoj.